Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dnešním videem si zahrajeme hru Dobyvatel, která je i na mobil, můžete si to stáhnout na Google, na obchod, jestli to můžete stáhnout, zabírá to 6 mega, takže to je úplně hnedka stažený. A vlastně dobrá to, akorát teďka se tam asi nějak třeba jít, takže já to... Já jsem chtěl říct, že to stihnu a najednou se to na všechno. Co s tím? Které minuty proběhlo zahájení v rejde, ale to nevím, to jsem si ještě nevěděl. Ježišmarja, já jsem nedal jedničku, ale tak stejně musím to dělat. V tom roce se začaly prodávat první mobilní telefony. A teď na mě může... Jaký je výsledek? Tak to jsem háji, tak to nevím. Co to se to je? Ne, ale byl jsem blízko. Takže, a teda na co byl... Tak to nevím. Teď se ztrapím. Protože já se to nepamatuju a navíc... Co to? Debil ban. Já to nevím, jako to není férový. Rýdrat nebyl zmíněný si. Jo, dobrý. My jsme to stejně úplně. Rok reformy německého pravopisu. To nevím. Ne, tu se lidi na to skoro dorazí. Evropský soud pro lidská práva má sídlo. Brusel. Co? Takže super. Takže jo, to by byl asi konec dnešního dílu. Doufám, že se vám to líbilo. A...